Rebeka Šrámková porazila Rusku Rodinovou 6-0 a 7-6. Jak byste zhodnotila to utkání? Tak já jsem išla na kurt s tým, že viem, čo chcem, poznali sme sa, verila som si. Druhý se začal tak, že som začala rozmýšľať, a to je to najhoršie, čo mohlo byť. Utekol mi začiatok úplne, dva servisy som si prehrala 0-4, ale potom som sa nejak zmobilizovala a dotiahla som to do víťazného konca. No. První set ste vyhrála 6-0, lépe asi začít nešlo. Áno, ja som tam v podstate neurobila ani jednu chybu, ona ani nešiel servis, takže som v pohode mohla do toho ísť. Co se pak stalo v úvodu druhé sady, kdy jste si prohrála dvě vlastní podání za sebou? No, na to jsem už odpovědala v první otázky, že jsem začala rozmýšlet nad tím a ona mi začala do toho jíst. Slabo jsem hrála, krátké lopty. Věřila jste, že potom tu zlepšenou hru, když jste se dotáhla zase na 4-4, si přinesete i do toho tiebreaku? Tak kdo mohl vědět, jak to bude probíhat, ale tak hovorím, že mobilizovala jsem se a jsem ráda, že to dopadlo dobře. Máte za sebou zatím výbornou sezónu, dostala jste se třikrát do finále. Komu všemu a čemu všemu za to vděčíte? Tak hlavně otcovi, který je můj trenér, hitting partnerom, kondičnému trenérovi Robovi Kresťankovi, Rudolfovi Patkovi. A začala jsem aj s psychologičkou pracovat. Jak se teď připravit, abyste mohla přidat další finále i tady v Praze? Jak se připravit? Tak myslím, že stačí udržet formu.